Čau, tady já jsem Kobin a vítám vás u mého dalšího videa. Dneska to bude takové jinačí video, zas. Bude to ochutnávka na, zase na bombu, na energyťák. Minule jsem měl kokosovou příchuť, teďka budeme ochutnávat tuto. Nevím, jaká to je, ale je to Pink Energy, ale nevím prostě, jak to bude chutnat. Takže můžeme to otevřít, odjistit granát, tak jo. Můžeme to zkusit. Ty vogo. Já nevím, jestli jste to teďka slyšeli, ale ono to úplně udělalo. Je to prostě buchlo. Ono to úplně prsklo do prstu teďka. A celkem to pění. Tak jo, jdeme to zkusit. Takže 3, 2, 1. Já v tom nejvíc cítím grep. Ale jako kdyby jsem to, jako kdyby jsem měl prostě grepový syrup nebo něco takového, grepový juice. A smíchal bych to s normálním klasickým energyťákem, který normálně koupíte v obchodě. Tak toto chutná, ale je to dobré celkem. No nic. Takže. Pokud se vám toto ochutnávka líbila, no tak dejte like. Pokud se vám nelíbila, no tak dejte dislike. Odběr samozřejmě potěší a zatím zdarec a vidíme se u dalšího videa nebo ochutnávky.